Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího let's playe ze hry Halo Reach, což je prequel ke všem Halo hrám, pokud tedy nepočítáme Halo Wars. Jsem opravdu strašně rád, že jste tuhle sérii přijali s takovým nadšením. Upřímně řečeno, jsem to vůbec nečekal a jsem za to velmi rád. A my teď jdeme na speciální základnu, kde sídlí oni, neboli nějaký Office Naval Intelligence nebo Official Naval Intelligence, něco takového, což je tajná služba, když se to zkrátí. Já to přeskočím, protože tam je akorát to, jak tam přiletíme a že tady právě se vysadili i tito malí, roztomilí šmejdíci. Tak. Zajedneme si znova. Jehej. Jupi. Mojíňa. Dobrý, tak jdeme něco dělat. Jdeme konečně pracovat. Tak, vezmeme si tady tohleto. Je zajímavý, že se vám líbí, jak je tady tato zbraň přesná. Tím myslím ta útočná puška tato. Nikdy jsem nad tím nepřemýšlel, upřímně řečeno, protože jsem tuhle zbraň nikdy moc v lásce neměl. A to je z toho důvodu, že já prostě jsem na tyhle ty přesnější DMRka, karabiny a pistolky. No, zase ty. Takže si vezmeme tohleto, protože ta strategie je opravdu velmi výkonná, účinná. Vidíte to, prostě nemusíte se s těma v konečném důsledku vůbec nemusíte s těma šmejdama letáckýma nějak moc zabývat. Prostě jenom to do něj napálíte a je to. Tak, při nejhorším dostanete jenom asistenci, když vám ho zabije někdo jiný. To nebyl headshot? Sakra. Už. Ale sakra, Rohlíku. Jak to míříš, kurník? No a běž dál radši od těch výbušných šmejdíků. Druhá velmi skvělá metoda je trefit ho... No... granátem samozřejmě, který mu někam přilepíte, ale... na to se nedá příliš spoléhat. Pokud nemáte teda nějaký dar se trefovat. Tyhle šakalové, ty jsou v tomhle díle strašně nepříjemný. Jsou rychlí, skáčou kilometry vysoko a je to strašná pruda. Tak. Asi teda vyměním tohleto. A my jdeme, my pokračujeme dál. Co tu máme? DMRko, super. A jo, a vezmeme si teda tuhletu. Yes. Moje oblíbená věc. Tak, tady se dá udělat tuším achievement. Nevím jistě, jestli je to achievement. Ale... jde o to, že můžete v oba dva tanky sejmout na jednu ránu. To se mi teď určitě nepovede. Bom. Samozřejmě děkuji všem, kteří se dívali na tento díl. No, jdeme na to znova. Tak schválně. No, jeden jsme aspoň poškodili. Žež, proč tam stojím jak tvrdý I? To jsem úplný idiot. Asi ano. Takže třetí pokus. Tentokrát tam nestát. Jak blbeček.
Dobře. Tak toto je ani nevyděsilo. Tak. Jdi do prčic. Banzai! Tak. Takhle to dělá rohlík nejraději. No pojď. Dělej. No dobrý. Takhle hezky na férovku si dá tančík, není to krása. Tak, tu máš headshot. Tak, vezmeme si tady transport, budeme zase řídit, protože to je samozřejmě... Tady to už stejně nepotřebuju, tak si vezmu tady to. Tak, jedem. Tutut, jedem. Protože když řídí někdo z AIčka, tak to většinou hodně špatně končí. Jedeš nebo nejedeš? Nahora. Tak, jedem. Tak, jedeme. Uiii, vodopád a na cestu. Tohle se mi taky většinou nestává. Líbí se mi tady strašně ta ledová scenérie. To je prostě krásný, já bych vám to i ukázal. Jenže ono to je dost vohubu ve Warthogu, protože kam ukazujete, tam nakonec jedete. A to je dosti nepraktický. Ups. Přímej postup se mi trošku nevyplatil. Je to jako trošku banzai style. Jak vidíte, opět se nám počítá score. Tohle bylo hodně těsné. Tomuhle jsem se nevyhnul, tomuhle jsem se taky nevyhnul. Ale je nejlepší tam vyběhnout a sundat ho jako po vlastních, to jo, ale... Zase jsem vám chtěl ukázat, že to jde jinak. Ukázat vám také nové způsoby hraní. Tak, do toho nám hraje epická hudba z Halo Reach. Já jsem si chtěl dát asasinaci, sakra. To je, na to jsou gnutíci nejlepší. Tak. O, sniperka, tu si vezmeme za chviličku. Tak zmáčneme čudlajs. Nebo spíš páku. Ale nepotřebujeme, co je tady. O, nechám si tenhle štít. Tak, a jdeme pro tu sniperku. Jdeme zkusit náš skill, sniperský. Tak, ukažte se. Zaměření pětkrát, super. No, s těmahle velkýma, teda rychlejma toho stejně se sniperku nevyřeším. Takže jdeme normálně do nich. Hezky postaru, ručo. Tak, headshot. Tamhle další, headshot, ne? Tak headshot, konečně. Konečně jsem se i toho headshotu dočkal. Whee! Odrazem vpřed. Tak, tady opatrně. Tady si všimli, že se jim něco děje za zády, tak byli mrtví. Asi jako ta rychlost se netýká zrovna jejich dvou. Co když to byly dva zamilovaní? A já takhle zkazil lásku. Tak, nad tím jsem nepřemýšlel a teď mě to strašlivě mrzí. Teď já možná zničil rozkvětající vztah? Tak to jsem teda pořádný kazitunel. To teda. Uhni. Řídím. Já vím, že nejsem zrovna extra řidič, ale... Dělej. To víš, že bychom použili nějakou mobile firepower. Kdyby to bylo něco jiného, než co máme teď, no, což není. Takže jdeme dál.
Ten voják s náma jet nechtěl, takže jsme ho tam vysadili. On to tady zatím pohlídá. Protože když se nemůžete spolehnout na svý podřízený, nemůžete se spolehnout na nikoho. Já to zase překlopím, samozřejmě, jak jinak. Wow. Dělej, naskoč, Cat. Cat, dělej. No, hodná. Hodná holka. Proč míříš na toho pitomýho gruntí, míříš na ten jeho štít přední, když můžeš mířit na toho řidiče, což je mnohem účinnější. Wow, tak tomu říkám. Wow. Ty, já se budu zase hodně dlouho zvykat na řízení toho Warthogu, ale to je jedno. Jo. Strašně se mi líbí, jak se to ovládá. Jako, opravdu se mi to líbí. Ale když člověk potom hraje něco jiného, tak si na to musí hold zvykat. Ale to je úplně se vším. Activate anti-air gun battery. Super. No, tak to se nepovedlo. Wow, vidíte ho? Vidíte ho, Fre? Kde jsem vzal tu sniperku? No scope! Chtěl bych vidět frajera, co se snaží v Halo to quickscopovat. To nejde. To nám říká na rovinu, že to nejde. A dotvrdí, že to jde, tak kecá. Má tady někdo tu zelenou ptákovinku? Au, já vím, že to není příjemný, ale... Třeba ty se mi líbíš. A ty mi máš taky, takže super. Tak, na chvilku použijeme naši special abilitku. A proč já neházím granáty? A proč jsem pod takovým? Tak to bylo hodně pěkný, protože ten grantík vykryl tu plazmu přehřátou. Dělej, zabiješ ho. No, to je prostě problém Halo Reach, že ty vaši kumpáni rádi vynechávají inteligenčně. Dávají si dlouhé prázdniny. Což má potom za následek, že když je takhle postavíte za kulomet nebo dejme tomu za volant, když jste dostatečně velký bázni, tak to pro vás znamená dost často jenom jedinou věc, a to smrt. Tak. Tak, headshot. Já jdu zmáčknu čudlajs. Dokonce jsme to zvládli tak nějak bez ztráty květinky. To znamená dobře. Hezky je Marko, super. Tak, zvládneme to zmáčknout, jo, zvládli jsme to. No, ještě pár náborů taky využijem. Boom, headshot. Tak, tohle nebyl headshot, ale dobře. Zbývá nám jeden náboj a tady nám sem jde nějaký kolega. Kolega Gruntí, který mi jistě dá svoji zelenozbraň. Tak. Takhle to dělají Spartani. Jedeme z extrému do extrému. Tak. Já jsem zvyklý, že tady, myslím, že tady budou dva baráky. Minimum safe distance, woohoo. Takže tady dostaneme novinku, myslím. Jo, tady tu novinku. Vzadu je ten, jak se tomu nadává, MAC, myslím, že se tomu nadává, MAC.
Jede s náma Cat, nebo tu zůstává? Ale já myslím, že má jet s náma. Pojď, dělej. No dobře. Když budeš potřebovat, tak ona se teleportuje. Což je magnetickým pulzem urychlená kulka, která prostřelí úplně všecko. Takže je s ní sranda střílet. Zvlášť, když to někdo umí. Dělej, střílej. Tak, vidíte to, jak to jde. Woohoo! Tak a my jsme se vrátili k té Sword Base. Oni Sword Base. Kde nás tady čeká takový menší fajtík. Všichni proti všem. Hlavně my proti všem ostatním. Tak, jeden. Jeden ten lítající stroječek, druhý lítající stroječek, a kde je ten třetí? Tamhle. Jo, Cat už se teleportovala. Tak. Já jdu tady zmáčknout další čudlajs, který se otevře tohleto a my budeme pokračovat vlastně do nitra té základny. Další otevírám, no. Já tě zachráním, Cat. Dělej. Proč jsem to nemohl nastoupit, kurník? Tak. Takhle to dělají. Frajeři. Proč to musím zmáčknout dvakrát, když jsem to jednou zmáčknul, kurník? No to zmáčknul jsi ještě po třetí. Asi jo. Uihí, jsme se svezli. Jsme se svezli na vlně odporu. Doplníme náboje. Škoda, že nemáme náboje do tohohle. Nevadí. Ty jo, ty jsi se nějak rozjel, kámo. Ale... Za chvíli bude náš střet s rasou Covenantu. Na kterou bohužel jsou veškeré taktiky krátké a nebude o nikoho menšího. Hezky, super soldier. No jasně, pokud se na toto dívá Tripod, jistě ví. Mrk, mrk. Neschovávej se. Tak. Jsem mu to říkal, že to nemá cenu. Tak a jsou tady hantři. Jen tak jsem prostě praštil do toho. O. Což bude hodně drsný, s těmahle týpkama fakt nerad fajtím. Protože jak říkám, na ně jediná taktika, která fachá, je jít jim do zad a párkrát je tam trefit brokovnicí. Protože jinak prostě... Tak. Tohle přesně jsem věděl, že se tohle to stane. Ve chvíli, kdy vypnu ten štít, že oni to budou mít hned natlakovaný, aby mi to vpálili do ksichtu znova. Oh, vidíte to prostě, fakt s nima nedat boju. Fakt že jo, fakt že jo, fakt že jo. Takže tomuhle to přilepím na hřbet a na hlavu třeba. Dobrý je, že... Vaši kolegové se tady hodí jako perfektní živý štít. A vy se tak můžete zatím schovávat za zeď a nazbírávat další a další granáty. Musím říct, ale jednu věc. Musím říct, že na Legendary je tahle ta pasáž tak strašně těžká, až je skoro nehratelná. Ale checkpoint done, což je fajn. Tak jen tak mimo děk, prostě víte co, vezmete a střelíte sniperku do hlavy. Ale už umři! Zase? Zase se nekoná asasinace, což mě strašlivě mrzí. Tak, jeden je dole.
bože, já jsem idiot. Zase si nechám střelit pod nohy, kurník. Tyjo, ono mi to dole ukazuje, jak dlouho hraju. To je super. Tak, zase mimo děk. Tak, tohle jsme tentokrát skolili na jednu ránu. Tak jedna rána. Viděli jste, jak ta Cat letěla? Tak. No, to bylo za 5 minut 12 tohle. Tak, jeden mrtvej. Proč si mě všímá? Nevšímej si mě. Všímej si jí? Ano, správně. No hurá, tak. To bylo teda hodně drsné. A já si tady vezmu zase ten zelený přístrojek, protože ten je mnohem lepší než, říkám, prostě nejsmrtelnější kombinace v celé hře. Vzít si tohle a jít s tím do války. Vypli prout! Tak, jdeme. Já mě došly náboje vlastně, tak granáty, což mě strašlivě štve teďkon. Wow, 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 wow! O co šlo? Obraž, tady jsou naštěstí hned lékárny. Tak. Takhle se schovávat, že ti není hamba. Tohle je moje nejoblíbenější mapa v Mulťáku. Na tomhletom. Nice arm. Jo. Tady se mi nějak tyhle ty trofeje nebo co to je. Jak se sbírá v tomhle videu. Když myslím, že za svůj výkon bych si trofej rozhodně nezasloužil. Protože vím, že to je docela koním. No já bych neřekl, že to koním, já to možná dokonce. Nebál bych se tvrdit, že to dokonce i sloním. Ale. Super, granáty aspoň. Tu pušku si brát, ale nechci útočnu. Nechci, a prostě nebudu si jim brát. Tečka. Tady jsem taky docela zakysnul v singlu. To z toho jednoduchého důvodu, že mi přesně jako teďkon došlo Diemarko. Pušku jsem si brát nechtěl útočnou, takže si vezmete brokárnu. A tady je jeden extrémista. Myslím. Ne, není? Není, mám. Dobrý, tak se mi ten zdál. Protože jsem měl takový blbý dojem, že tam je frajer neviditelný s mečem. Tak, vidíte, to funguje to na všechny strany a na všechny úhly. Tak, jim tam hodíte granát. Tady se krásně fajtí v muťáku. Ups. Tady se fakt krásně v muťáku fajtí, protože když se najde dobrý tým a dva to chrání tady a dva to chrání tamhle, tak to je naprosto nepřekonatelná kombinace. Tu máš hlavu, tu máš nažer se. Další, jo. Dobře, teď. Tak už tady ten zlatý není? Dobře. Jo, ho, ho.
Tady si užijeme trochu raketové palby. Tak. Wow, palba do vlastních, palba do vlastních. Omlouvám se. Tak, musíme hlavně sejmout tyhle benší. To se tam dobře zasekla, to se musí nechat. Dobrej boogie boogie. Boogie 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 sek. Zničili jsme tu. Jednu věc. Tak, double kill, samozřejmě. Jak jinak, rohlík to ani jinak neumí. No, tak co dál? Ready to push. Take the shot. Tak. Krásné částečné vítězství pro Spartany a jejich tým odhodlaných obránců. A teď 3, 2, 1. Ne, tak ještě jednou. 3, 2, 1. Boom! Tak, ve své krásné bílé zbroji. Dík. Já vím, že jsem prostě šikovný. Jo, doktorka Hazleyová. Co vám to říká? Merk, merk. Copy that on our way. Don't need command to tell me. Little hers half the life. Boom. A lodička se potápí. Do hlubin šturákové duše. I requested your assistance, Commander, and do not need a report on events that occur on my own doorstep. What I do require is a detailed account of your previous engagement. George, it's been too long. Mom. Tohle to já nechci moc komentovat, protože to je strašně zajímavý na tom mailu příběhu, že i když je to béčkový příběh samozřejmě, není to na Oscara, ale člověk, který zná ten vesmír toho Halo, tak se prostě musí pokaždý usmát při nějaký narážce, anebo prostě při nějakým náznaku, nebo při naprosto natvrdo, když vám něco řeknu takhle. She was hiding in the elites. Tell me more about them. Three, zealot class. One got by us, the leader from the looks of him. Zealots. You're certain? Their armor configuration matched. Shield strength too. I gave the order not to pursue. Our primary objective was to get the station's relay back online. Your primary objective, Commander, are you a puppet or a Spartan? Are you a puppet or a Spartan? To je prostě skvělá hláška. Jste loutka, nebo panáček, nebo Spartan. To hunt down artifacts of value to their religion. Survivor account suggests such teams are small, nimble, and almost always zealot class. No doubt they came to the station for the abundance of Oni excavation data stored there. And you let them get away. Data retrieval was not a command directive. Even had we known, we had to... Tak já to přeskočím. Tomu stejně nebylo nic zajímavého, jen se pohádali. A Noble Six dal té doktorce něco, co nikomu předtím neřek, a tím to vlastně skončilo. A tím skončila i naše mise. A já vám děkuju za pozornost. Mějte se krásně, skládejte básně a u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Halo Reach se uvidíme zase za týden. A zatím, ještě než to ukončíme, se můžeme podívat na mé score, který je dost hrůzný, jako 5 smrtí na misi, to je katastrofa, ale furt lepší než na Legendary. Tady vidíte kompletní soupisku mých killů, killů vozidel, a pokud se nepletu, tak bych mohl se dostat i k těm letěm. Takže 34 headshotů, 17 double killů a prostě takhle to vidíte dál a dál. No a to je teda už opravdu všechno a mějte se krásně, skladejte básně u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Halo Reach se uvidíme teda příští týden.